Zdravím přátelé, mám tady prvního letošního kapříčka. No. Já vím, že jsi nasraný, vole, ale vydržaj pioněr. Ty vole, já ho snad jenom dostanu do ruky. Krásných 70 čísel, necelých 7 kg má. Pěkná forma po zimě. Pěkně těžký na ty centimetry. Krásná rybka. Zdravá. Mám radost, že ty ryby tady v tom revíru fakt vypadají tak krásně po zimě. Super úplně. Nádherná ryba. První letošní. Potěšil velice. Takže tak, nic kámo, půjdeš zpátky. Zasloužíš. Takže tak.